Vždycky skutí, protože je to jeden z nejhezčích tanců. Teď nás čeká tanec velmi dramatický, je to tango, které v Evropě patří mezi standardní tance, ale pochází z Argentíny, kde se tančí vlastně jako tanec latinskoamerický. Byla jsem v Argentíně, byla jsem v Buenos Aires, opravdu se tam argentinské tango tančí na každém kroku, ale upřímně vypadá úplně jinak. Zkoušela jsem to, není to vůbec nic jednoduchého a hlavně tomu našemu tangu se to tedy vůbec nepodobá. Ani kroky a už vůbec ne tím držením. Tak pány, prosím, jdeme na tango. uzavřeným párovým držením a pro 4 je typický švihový pohyb právě pro tango, nebo v tangu právě v jediném tanci tento švihový tanec neuvidíte. A nám páry se připravují k předposlednímu tanci, který bude vídeňský valčík.
to byl poslední společný tanec